Jdeme. Takže 150, horizont středem, 50, pravá 1, 80, horizont full středem, váže levá 1, ne. 80, retardér zprava rovně, tady zprava rovně. 100, levá 1, 150, levá 2, ne. A 100, retardér zleva dlouhý, levá 2, ne. A 100, retardér zleva dlouhý, tady, na něj. 70, pravá 1, 100, levá 1, váže horizont středem, 70, pravá 1, 50, levá 2, 60, pravá 2 tyč, 200, levá 2, váže retardér zprava dlouhý, to je on, jo? Levá 2 a tady podle mě to byl on, zprava dlouhý. Jo, je tam ta guma na vnějšku. 60, levá 1, 100, pravá 1, dlouhá, konec utáhne. 50, levá 1, váže levá 2, 100, levá 1, 200, pravá 1 delší a 100, horizont středem a váže retardér zprava delší. Tady váže retardér zprava delší. 100, pravá 2, váže horizont středem dvakrát, a 250, retardér zleva dlouhý, tady zleva dlouhý. 100, pravá 2, 3, váže levá 2 tyč, 150, brzdi, pravá 5 odboč, tady brzdi, pravá 5 odboč. 100, pravá 1, 60, pravá 1,